Popis, lidi, tady Popi a já se hlásím u další gameplay série na hru PlanetSide 2. Jen tak na začátek bych chtěl říct, že v popisku videa už to nahrám po čtvrté, spalujím počítač. Ty vole, co ještě více stane, ty vole. Já jsem chtěl říct, že v popisku videa bude odkaz na hlasovací stránku straupol.něco, kde můžete hlasovat, co bych měl točit. Je tam Dungeon Defenders, známá online hra, kreslená online hra, výborná hra, prostě Defenders, defenditě nějakou základnu, máte něco bránit. To si můžete najít na Steamu nebo na internetu. Potom je tam Necrovision Last Company. Necrovision hra tu nemám. Já mám to DLCčko, které jsem měl zdarma někde. Jsem vyhrabal. To je prostě první světové války. První světová válka, zombíci, pandořina skřínka a tak dále. Prostě painkiller akorát v první světové válce a mnohem lepší grafice. A potom je tam ještě jedna hra, Borderlands, Borderlands 2. Nejlepší hra podle mě, no, první hra, co jsem hrál a nejlepší Bulletstorm, ale tohle je druhá. Borderlands 2. To všichni znáte, takže k tomu nic. A tyhle tři hry, vyberete si jenom jednu, kterou bych měl natočit. A to budu točit. Tady dlouho roky nedohraju. Dungeon Defenders se nedají dohrát. Takže to nebude tak hned. Ale Necrovision a Borderlands ty dohraju. Takže se rozhodně to bude. 1, 2, 3. A tu hru natočím. Které bude mít hlasů, to natočím. Už to kecám 2 minuty, ty vole, a už mě to nebaví ani. Já krásně se napiju. Tak. Co se změnilo od toho, co jsem nehrál PlanetSide? Koupil jsem si Black Hand. Hned vám ji ukážu. Tak. Black Hand je tahle zbraň. Je to stojí 1000 a když si ji koupíte, tak to můžete mít na všechny klasy. To je asi komisaré. Já mám Black Hand, můžete to mít na všechny klasy a její výhoda je v tom, že má sice mám 4 náboje, ale za to má zoom 4x oproti Underbossovi a komisárovi. Když se podíváte na to, že komisár má akorát víc nábojů o to, je úplně k ničemu. Má v mazovalci ty má menší než tady Black Hand a Underboss má ještě menší damage a fire rate. Damage 450, damage 375, takže to určitě lepší. Blacken je dobrý v tom, že on má prostě na dálku, vidíte, má 4x zoom, boom, boom, je tu hej. A proti komisárovi, je to, že komisár prostě má, aj to je, nesmíš představovat, že oni mají prostě stejnou damage na dálku, prostě komisár má jenom dvojkovej ten. Tamhle, to asi netrefí tak dálky, že no. Tak si máme tady ten čtyřkovej a je to vyřešený, je to je. Teď nechci přihazovat. Ale bohužel ty zaměřovače stojí 100. Jeden stojí 100 a je to bohužel. Jsou těžký, takže rozhodnutí je na tom. Buď si chcete koupit pistol, která má menší damage, ale má víc nábojů, anebo pistol, která má větší damage, méně nábojů. Ale zase má lepší zaměřování, takže je to na vás. Já jsem si kvůli zaměřování koupil ten Black Hand, protože u snipera, já snipři neumím odstřelovat, takže mám pistol. Ta pistol se hodí velmi dobře. Protože stojíte třeba u tým jako týpka, já tým lajatelce, dobře. Boom, boom. Headshot. Tohle to, boom. Boom, je tuhej, ne, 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 je tuhej, je tuhej. Takže tak. A ještě jsem si nevím, jestli jsem to ukazoval, ale koupil jsem si tank. Máme tam... Jsem líný, jestli se koupil na video. Takže jestli jsem to ukazoval, tak pardon, ale mám tady... Mám u lightningu Python, který dává 1600 damage vozidlu. A to je krásné. Hej, se 3 rány, je tuhej.
Prostě mu to ubere 4 HP. A je polerově a lightningu, tak je to super zbraň. A ještě jsem se kmenil Icarus. Jo, Icarus, to je... Jo, Icarus, to je u Lighta Assaulta, jo. To je prostě něco lepšího než Mermaity, Jumpy. Ty prostě zmáčknete jenom, podržíte a ještě vyskočíte. A rychle se to nabíjí a jenom prostě krása toto. Lepší než ten boost jump, prostě někam letíte, to je slabota. Icarus, krása, prostě paráda. Doporučuji Black Hand na Lay Assaulta. Icarus jump a to je všechno. Black Hand si kupte, naručeně. Slibné. A teď se podíváme kam. Kam se máme přestěhovat, takže já se podívám ještě na mapu. Kde to teďka kluci držej? Esamir, Esamir. Ameriš, ne. Esamir. Tak Warp to Esamir! Pora se napít, to je zaručená klika. Jinak videa budou v Planet Side 20 minut max. To se mi dá celku dobré. Je to v pohodě. Tak. Tady nemám na tom Black Handu to kámo z důvodu toho, že ten, že bílá barva je dobrá. Mozaiky zbraně. Koukal se mají to všichni, takže já to mám taky. Ten revolver se zdá být malej, ale na tom obrázku byl větší. To je tak u všech zbraní, ne? Je to NS-ko jako tohle. NS. Zbraně od NS-ka jsou nejlepší asi. Ale problém je v tom, že mají všechny klasy a to já asi nechci. Ale využívám, jsou dobrý. A teď se redeployujeme, bo dám instant akci. Tak instant akci nás převede sem. Biolab. Výborné, kde začít? Koukám, že vás tady odstrhli a tady to základný. Když nezaberem, tak ty body se nám za to území asi počtou. Takže to ale to bylo. Bajahlap. Tak, můj generál, generál, čau, počkej, mám lesalca, ne. Já chci medika. Dáme jako předu, my kamarádi. Já tady plaču to normálně. Tak konečně po 14 hře natáčím. Tak. Kde mám ping? 108, to jde. To jde. No a se bude chutrá, ale tak to je furt, jako 88, to je, dole. Co se káte, kluci, ty, ten to trhá, ty lidi tak to trhnu. To tím internetem, no ale. Je má normální internet, předtím jsem měl taky, šlo to taky takto, to je v pohodě. To tím asi něco nový. Než se to zlepší, jak to bude chvíli trvat. Ale to asi. Doufám, že to bude brzo. Tady máš vlákninu. A vstávej. Mléčná vláknina. Výborně. Vidíte, mléko bude na cholesterol. Jak to uvadí v těch sírech. Ježi, nepřítel, Max, ne! Jo, já jsem nevěděl, co mi to trhlo. Jsem zaseklo do prčic. No tady kempy, medic. Já mám si ještě říct, že mám direktivy, na medika mám všechno. Mám ty 4, jo, ale mám zabít. 300! Ale mám zachránit společlenů, než je zabijou. Prostě společníků v týmu. A mám zabít 800 mediků. Buď 800 mediků nebo 300 teď, jo. Takže si vyber, vole, co je asi lepší. Tak, takže to zničený. Tak, jdeme. Dáme si jim. Jo, to. Infiltrace je taková kempicí strategie. Prostě, jo, ten kempy, že jo, furt. Já se sněju někdy, když kempy nemůžu najít, vole, ale tam hodně střílím, fakt nevím. To je krása. Jdeme za infiltrátora a dáme si. Dáme si tohle, ale budeme kempit. Budeme kempit. Au, ten to někdo boří, kluci. Nestřílej po... Ty ho zabil! On ho zabil! Rychle.
Tak. Tak já si musím, myslím, dokázat, bohužel, kluci, kluci to už nevšimli. Kdo by to kapesník, ale bohužel to nemá. Ježiš, to je po střílí, ježišmarja, zabij to! Lepší, ne, já jsem levej, kory, sorry, kámen, spolu jsem ti. Ty vole, to jsou levej, kdo, no, pink, vole. Pink! Jdeme zbrat Cčko. Zraně neuvidějí. Počkáme, asi nám se čtyři. Ne. Nesu já ty vlastní na mě, to bude spěšně prozraješ, jsi takový pičus, ty vole. Ježíš Maria. Tak opatrně. Opatrně, opatrně, jdeme na Ečka. Ne, tam někdo je, opatrně, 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 nevidíš mě? Nevidíš mě. Co pojede, tam někdo je? Max, Ježíš Maria, ne! Oh, neviděl jsi mě. Neviděl jsi mě. Kdo tam je? Co to je? Kde to je ten granát? Oh. Ne, zranil, ty pošuku. Ježíš Maria. On jezdí, ten medic má jezdit, jo. Aha, to je věžička, že bych ji... Že bych ji... To? Víte co? Ale máme 6, a takže máme rychle, to je problém trochu. Já se musím otočit nějaké strany, se mi dívat, a je hacknu. Hackuj rychle, hackuj, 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 hackuj. Hackuj to vůbec? Nehackuj, já to nehackuj. Co to nehackoval? To, já to nevidím, on to nehackuje, co to je, ty vole, to ne... on to prostě nehackne. Já držím Ečko, on prostě nechce hackovat, ty vole, o to přijdem tady. Druhý pokus, já se nevzdávám. A už mě někdo střílí. Ty vole, já, proč jsem to nehacknul, ježišmarja, děláš si mě prdel. No tak. Ne, ne, prostě. U toho infiltrátora je problém, když máte tu neviditelnost. Chcete střelit, tak se zneviditelníte. A je to na F-ku, takže když se spletete, tak může být po vás. Tak, tady jsou kluci, jak to vypadá? Tam je kde? Tam je kde byl? Viděl jsem ho tam, oni tam kde... A neví, je to odstřelovač! Zemři! Ne! Tak tady uviděj, rychle odsud pryč. Pryč odsud. Ohoho. Ne. Zapněl byl vlastní. Mě jsem byl vlastní, vole. To ne. Vy bastarde. Tady to by nejhorší teďka, tady nepůjde na tuhle stranu, tak půjde na byl vlastní granátem, děláš si srandu. Jak to nějak pro nás vypadá? Dignity War, oh. To je čtyřkolka dole, kluci. Tak kde má sakra, tam štít, já to mám granát. Teď granát, tady máš, ty svině. A dostal jsem to. Zásah. Počkej, až jsem střel, padnem tam. Ne, to jsem já, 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 to jsem já. Dobře, už tam neprojdu. Už to je bez šance odstřelovačem. Ok, takže bereme, co si vezmeme, kluci. Vezmeme si vnitř čtyřkolku, když si vezmu... Já jsem ho vyzval tady z randa. Na heavy assaulty mám taky legenda. Černá ruka, to zní tak velká. Máš jednou ruku. Aha. Aha. Vedle. Já zkusím se střelit, kde je? Bacha, hážu tam raketu! Ty vole, to je... Ale zavol jsem tu čtyřkolku. Počkej, tenhle umřel první, ale nevím, kdo to byl teďka. Byl to někde můj, ale nevím, jak se jmenuje. Tady, palme, koberco a palba.
Ne, to ne, tohle chci, tohle, pojď to střelit, ty vole. Já už měl lev mouse, ale to vystřelím. A další čtyřkolka. Další čtyřkolka? Já tam říkám čtyřkolce, jako fajn, nějaký čtyřkolka. Tak to je přítel, počkej, to je náš. Tak se hážu tam, další ten. Další mrtvej. Killstreak. Další zase, ano, už ujíždí. Už celé jako jestli tady jábal, už ujíždí. Tam někdo běží, já zkusím zabít. Zabiju tu svini. Ne. Kde seš? Hele, hele. Ne, pojď sem. Ty vole, to snad ne, ty vole. Ty vole, jsem ani nemířil, takový rozkumovaný headshot, to si děláš srandy. No pojď, zkus to. On tady, jsi čtyřka? Pacha vole, je tam jsi čtyřka. Ty vole, tak to ne. Ty vole, on se je připojil na mě, vole. Já nemířím, vole, teďka dám, boom, headshot. Ty vole. Tak to je masakr. Tak to jo. To jo, to potěž prdel. Tak tam je nějaký zvuk určitě k tomu, to je masakr. Ještě minuta. Jo, možná to je dobré, že od posledního updateu tady, když se prostě dohraje, tak ta mapa se neuzavře. Jsou tady body. A když ty body získáte 10, tak se mapa uzavře. A ta mapa se uzavře za chvíli. Bacha, kraju tě! Ne, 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 ne! No, jdeme tam, máme ještě náboj. Samozřejmě mám přebíto. To se taky stává. Bacha, náhodná střela! Je zasah, Blackhanda. Já nevidím. Tam byl, že? Hraj go sim. Do it! Do it! Come on! Kill me! I'm here! Come on! Do it now! Boom. Kill me! Pojď sem. Ne, já tam nevidím. Mapa se uzavřela, tak ty když umřu, tak už se nereplujnu, ty vole, to ne. Ach jo, takže se už se nereplujnu, bezvadný. Nějaký tohle svině vole, která měla Blade, tak si, ne, ty vole, má znože, vole, má 1000 zabětí, tak to je vole kráva, ty vole. Znože 1000 zabětí, nebo kolik, přes 1000, já nevím, jak to dá získat, to je Araxium jednož. No. Každopádně tohle by bylo vše. A já, samozřejmě hlasujte na Strapolu, velmi pomůžete. A tohle bude pro naše všechno, takže příště se mějte a písujte s popím. Nebo s Gorbogem? Ano, to je jedno, vyberte si kterou stranu chcete a čau.